Ahoj všichni, já jsem Franta a v dnešním vlogu si spolu zaletíme na francouzský ostrov Réunion. Čekají mě 2 přestupy, 3 lety dohromady a dneska se mi splní jeden z menších snů, protože letíme Airbusem A380, ukážu vám ho hnedka, tímhletím dvoupatrovým letadlem od Emirates, takže jeden z menších snů se splní a bude to dlouhá cesta, bude to náročná cesta, ale mega se na ní těším, vezmu vás tady sebou a letím úplně sám, neletím s Lukášem, neletím se Zapim, takže to bude ještě víc zajímavý, doufám, že se nestratím někde v poušti v Dubaji, ale nevadí. Jak jste teda mohli poznat, tak první let bude z Prahy do Dubaje, takže jdeme na to. Sledujte toto, protože to je neskutečný. Jak jsem říkal, úplně poprvé, takže jeden z menších splněných snů. Na prvním letu mám sedadlo 52B. Slyšel jsem, že by tam mělo být větší místo na nohy, jelikož je to úplně jedno z předních míst, takže uvidíme. Ještě jsem takhle nikdy neseděl, ale aspoň větší místo na nohy, protože bude to dohromady nějakých 21 hodin na cestě, takže to bude dost náročný a tohle mi si myslím pomůže. Let's go. Jinak vlastně jsem vůbec absolutně nezmínil, proč tam jedu a ten důvod je jeden a ten důvod je takovej, že jedu navštívit svého kamaráda Luku, který je z Francie, teda z toho ostrova Réunion, co je vlastně francouzská kolonie. Těším se, uvidíme se po 2 letech. Naposledy jsme se viděli v New Yorku, když jsem tam byl studovat o prázdninách, takže bude to zajímavý, neskutečně se těším a máme v plánu crazy věci, takže se máte na co těšit a já se samozřejmě taky těším. I'm sorry, little brother, you know you can't win. It's shit like a knockout. I punch like take when I aim at his chin. So we in the back of the back. Last name drip real shit, so you know I get drippy. You ain't on my side, ain't on my team. Yeah, I'm running the city. Don't gotta ask if it's with me. Yeah, I play the block like a Wemby. Takže tu máme první jídlo. Měla by to být teda večeře a jak jste si mohli všimnout, tak sedím vlastně hnedka u vchodu a máme tady docela special místo na nohy, takže je tu dost fajn. A ukážu vám hnedka jídlo. Voda, tady je nějaký hovězí, nějaký salát, nějaký dezert a tady sušenka, čokoláda. Myslím si, že je docela dobrý. Co bych ještě chtěl zmínit je to, že jsem si kupoval Wi-Fi za $20. Kupoval jsem si z toho důvodu, že jsem potřeboval nahrát Reelsko, jelikož jsem to v Česku nestíhal, ale bohužel, nevím proč, ale ta Wi-Fi je naprosto špatná. Nějak to nejde. Takže já se pokusím zkontaktovat nějakou letušku a zeptat se jí, jestli to půjde, nebo jestli mi s tím nějak nepomohla, protože zkoušel jsem fakt všechno. Takže uvidíme, dám vám vědět zase za chvilku. Já se jdu tady napapat jídla. Děkujeme. OK, máme za sebou cca nějaký 3 hodiny letu, ale co jsem chtěl říct, tak na letišti za mnou přišla nějaká holka se vyfotit, takže druhý člověk je tam, je to neskutečný, fakt jsem nečekal, že někdy vůbec nějaká taková věc jako přijde během té cesty, takže jsem za to neskutečně vděčný, že se tohle děje. Jinak Reelsko už se mi podařilo posnout, není úplně sice nejlepší, ale to se stane. Moji 365 denní výzvu musím splnit, už mi fakt zbývá jenom něco kolem 5 dní, takže kdybych to teďka zkazil, tak by to nebylo úplně nejlepší. Jinak to jídlo tak bylo takový docela mid, ale dalo se to. V Dubaji na letišti si koupím nejspíš dubajský data, aspoň nějaký, ať tam prostě zvládnu něco dělat aspoň na počítači, protože přestup nás čeká v Dubaji a mám tam čas asi 3 hodiny, takže si tam někam zajdu, najdu nějaký nejlepší místo a počilu. OK, takže zdravím vás momentálně ze záchoda. Máme za sebou něco okolo 5 hodin už letu, máme tam i za chvilku přistáváme. Každopádně moc jsem vám toho nenatočil z okýnka, protože nesedím tam a týpek, co tam je, tak je docela nepříjemný. Takže v dalším letu už jsem a letíme úplně stejným letadlem, takže se vám to pokusím natočit co nejvíc. Možná dokonce uvidím Burj Khalifu, takže jsem na to zvědavý. Jinak záchod hodně v pohodě. Takhle outfit
Exalted, nejlepší. Zvolil jsem tentokrát takovej lehčí outfit, nebral jsem si teplákovku, protože přece jenom v Dubaji je trošku větší vedro, ale děkuju vám moc všem, kdo nakupujete přes můj kód, brutálně z toho vážím a ani jsem nečekal, že přeze mě bude chodit tolik objednávek, takže ještě jednou děkuju všem moc. Já se jdu vrátit na místo a ozvu se vám v Dubaji. OK, přátelé, my jsme právě přistáli na dubajském letišti mezinárodním. Já jdu akorát teďka najít ještě svůj gate. Mám nějaký asi 2,5 hodiny, takže se tady nějak porozhlídnu. Možná třeba něco si koupím, uvidím, natočím vám to všechno. Ale ten let byl úplně v klidu, byl to snad jeden z nejlepších letů v mém životě. Upřímně, uteklo to fakt rychle. Dokonce jsem poprvé snad spal v letadle díl než 10 minut, ale bylo to fajn. Možná protože mě tam nesral zapy, zdravím tě moc, ale super, já jdu na gate a ozvu se vám zase za chvilku. Tohle je asi největší výtah, který jsem kdy jel. Insane docela. Tam máte vodopád, prostě crazy. Tamhle musíme si, přestupujeme na vlak a proč říkám přestupujeme, protože jsem si tady našel novýho kamaráda. Shit, tady. Hi. From Russia. Yes, kámoš z Ruska, ale přestupujeme tady na vlak a jedeme na terminál C, protože tam odsud nám to jede, takže se vidíme tam. Rozloučil jsem se teďka s týpkem, se kterým jsem seděl. Dokonce jsme si povídali, co si vlastně myslí o situaci na Ukrajině a tak, takže to bylo docela, nebo prostě bylo zajímavý poslouchat prostě pohled člověka, který bydlí v Rusku. Jinak mě zbývá do dalšího letu nějaký 2,5 hodiny, takže se tady porozhlídnu. Mají tady Gucci, Louis Vuitton, Dior, takže tam můžu něco nechat. Ne, dělám si srandu. Možná si půjdu dát někam nějaký jídlo, protože mám fakt hlad, ale doufám, že v dalším letu budu spát. Dokonce jsme tady přejížděli mezi terminálama tramvají, ale vlakem, takže cool a šílený. Jako jsou tady prostě vodopády. Pokusím se vám něco natočit, uvidím, co stihnu, mám nějaký 2,5 hodiny, takže tak. Takže právě jsem tady objevil Five Guys, ale to úplně nemůžeme, budeme lepší a najdu si tady radši něco zdravého. Nejradši bych tady našel nějaký steak, ale to si úplně nemyslím, navíc kdyby tady byl, tak by stál tak 5000, takže to úplně nebudu do toho investovat. Vycházel jsem ke gateu asi před 20 minutama a pořád absolutně se neblížím, takže super a ozvu se vám zase za chvilku. OK, já už se vám hlásím tady z Panda Express. Dal jsem si tady kuřecí maso s nějakou zeleninovou směsí, krevety se zeleninovou směsí a rejži. Hnedka vám to ukážu. Jakože ta smažená rejže, na to radši nic neříkejme, ale tohle je docela good, až teda na tu omáčku. Nenašel jsem tady nic lepšího, tady vedle je ještě mekáč, takže si myslím, že je to rozhodně lepší než ten, ale já to dojím, vydám se do gateu a myslím si, že tam možná na chvilku usnu, protože je tu o 2 hodiny víc než v Česku, takže vydám se do gateu a asi tam hodím nějakého rychlého šlofíka, nebo možná něco udělám na počítači. Ten další let, který bude vlastně o 3 ráno do 9, tak doufám, že celý prospím, protože jestli ne, tak zítra, až tam dorazím, tak budu extrémně mrtvej a to nechci, takže se chci pořádně vyspat. Potom na Mauritiusu, kde máme další přestup, tak na Mauritiusu bych si rád vyčistil zuby, protože to bude chtít nějak refreshnout. Nejradši bych si hodil teda sprchu, ale to asi úplně není možný. Z toho minulého letadla až sem se šlo dohromady nějakých 40 minut a já jsem nesl obrovský batoh, který podle mě má tak 15 kg. Mám v něm všechnu techniku, ať už kamery, mikrofony, všechno možný. Plus ještě samozřejmě počítač, takže mě dost bolí záda, takže si tady aspoň chvilku vydechnu, jím si to a ozvu se vám zase v gateu. OK, takže jsem tady chilloval a oslovil mě tady týpek. Where are you from? I'm from Myanmar. It's nearby Thailand. Yes. Yeah. Je to blízko Thajska a vedle Bangladéše. Udělal mi tady smoothiečko, takže jdu ochutnat, ale zeptáme se ho ještě něco. How many smoothies you sell for one day? One day, around the 26 around. So, you know, I just want to sell more smoothie. It's much better, more selling. It's really nice smoothie. Yeah. We have a target. He's good businessman, right? Takže týpeček mi tady udělal smoothiečko free, takže děkuju. Ale je to frajer a říkal mi, že v jejich zemi
probíhá válka v nějaký zemi, nevím, nějak Myanmar nebo Myanmar vedle Bangladéše, ale říkal mi, že přišel pracovat sem do Dubaje, takže hustý, no. Ale musím říct, že po téhle cestě jsem potkal fakt jako zatím super lidi. Jdem to trynout tady týpkovo smutíčko. Ty krásu, hodně v klidu. Vypadá to, že týpek mi udělal smutíčko a šel to zabalit. Nic, ozvu se vás zase za chvilku. Takže jsem si tam dělal smutíčka s týpkem, tak nějak jsem trošku zapomněl na čas a málem mi to uletělo. Je tady posledních pár lidí, tady už vůbec nikdo nečeká, tady jenom pár lidí přede mnou, ale naštěstí jsem to stihl a letíme na Mauritius. Pak ještě tam máme nějaký 4,5 hodiny a letíme na Reunion, takže bude to zajímavý. Dobré ráno, přátelé, máme aktuálně 7:22. Já mám za sebou nějaký asi 3 až 4 hodinový spánek. Spalo se mi, musím říct, docela cool a už se mega těším. Aktuálně nám už nesou snídani, takže vám to jdu rovnou natočit. Takže už tu máme naservírovanou snídani. Jsem šťastný, protože mám vajíčka. Tady máme nějaký scramble eggs, nevím úplně, jestli to jsou míchaný, ale tady jsou ještě houby, tady nějaký ovoce, sušenka, dezert, voda a tady croissant, takže to já se jdu do toho pustit, protože mám už neskutečný hlad. Těším se na ty vajíčka, jsem zvědavý, jaký budou, pak vám hodím feedback z toho, jaká byla snídaně. Let's go. Máme po snídani, najedl jsem se super. V té misce, co tam byla s těma vajíčkama, tak byly ještě brambory a kuřecí maso, takže super. Mám radost, najedl jsem se fajn. Aktuálně nám zbývá ještě nějaká hodina, 10 minut do příletu, ale to už bude fakt jako rychlovka. Já si jdu hodit ještě menší šláfenzí, protože jsem ještě docela unavený a nechci se mi to úplně dospávat na tom letišti, takže jdu si hodit ještě rychlej šláfen a ozvu se vám opět za chvilku. OK, takže jsme přistáli, čekáme ještě na výstupní rampu. Kdyby vás zajímalo, kde jsem seděl, tak jsem seděl na úplně poslední sedačce vzadu, přesně tady, ale musím říct, že to bylo náhodou docela na chill. Že jak tady nechodili skoro žádní lidi, je to přímo u záchoda, tak to bylo dost na klid, plus jsem se tady mohl o tohleto opřít, takže super. Ale jinak servis Emirates, jakože fakt jako super. Jenom s čím jsem měl teda menší problém, byla ta Wi-Fi, ale to se dá si odpustit, protože chápu, že sem tam prostě nemusí být nějaký signál nebo někde může být horší, takže to se dá si pochopit, jinak fakt jako super. Vyspanej jsem, tak nechci říkat, že úplně moc, ale docela jo. Možná tady na tom letišti hodím třeba ještě aspoň na hoďku, abych byl úplně v klidu a další let mám asi kolem 12. hodiny a ten už bude jenom 50 minut, takže to už bude naprostá hračka a už se těším na Luku, bude to sranda, si myslím. Let's go. OK, takže já už mám snad po poslední pasové a bezpečnostní kontrole. Myslím si, že toho dneska už bylo dost, ale teďka mě tady čekají teda nějaký 3 až možná 4 hodiny, což si myslím, že už bude v pohodě. Možná si tady vychilluje, tady spousta místa, skoro nikdo tady na tom letišti na Mauriciu není, takže to bude v klidu. Ale co nastal za problém? Problém nastal takovej, že jsem si neuvědomil to, že si musím vzít adapter, protože tady nejsou normální klasické evropské zásuvky, takže stane se, nevadí, ale musím to nějak vyřešit. Doufám, že se tady snad někde bude dát něco koupit, ať už tady, nebo přímo potom na Reunionu, nebo doufám, že mi ten můj kámoš Luka půjčí. Takže já se tady jdu ještě porozhlídnout, zkouším si na záchod, lehnu si a ozvu se vám zase za chvilku. Přátelé, tak čekal jsem asi všechno, ale tohle to asi ne.
Bro, bude to prdel. Jsem na to zvědavej, upřímně, nevím, jestli se mám bát nebo ne, ale tak. Snad to mají promakaný tady, vrtulkový letadýlko. Ještě si udělám fotku radši na telefon, protože to musí vidět snad každý, čím jsem to letěl. Neskutečný. Takže tady Air Mauritius. Franta se tím jde vydat, takže 50-minutový let nás čeká přímo v tomhle. Borci, jako neříkám nic, ale docela se začínám bát, protože tady vedle mě leží nějaký papíry, který si myslím, že měl mít pilot, vole. Nevadí, bude to sranda, ale už tam chci být, vole, už absolvuju fakt všechno. Takže týpek mi tady nakonec vedle sebe zavázal tašku. OK. Tady mám aspoň kámoše, co je v tom se mnou. Ne, já si myslím, že to bude v pohodě, jenom na vrtule oproti jako normálnímu motoru, že? Takže začíná po pojíždění na runway, jsem na to zvědavej. Ale myslím si, že ten hangár pro tohleto letadlo úplně není. Ono by bylo taky dobrý, kdyby tam šlo něco vidět přes to okýnko. To poškrábané okýnko značí to, že to letadlo je hodně používaný a je naprosto bezpečný, takže to nás krásně ujišťuje a děkujeme. Já nevím proč, ale ta runway se mi zdá, že prostě jde z kopce dolů, jo, ale tak já to už nenatočím, ale zdá se mi, že mega. Jdeme na vzlet, takže právě týpek řekl, že se vracíme zpátky na terminál, protože je nějaký problém s letadlem, ale lepší asi, že se to zjistilo, takže se vracíme zpátky a říkal, že je nějaká malická technická chyba, tak uvidíme. Jestli budeme muset vylejzat z letadla a půjdeme do jiného, tak budu fakt naštvaný. Ale zase asi je to lepší, než kdyby se něco stalo, takže tak. Takže právě jsme vypnuli motory a budeme možná přestupovat do jiného letadla. Docela nepříjemnost, ale co se dá dělat? Lepší, než aby se s tím něco stalo po cestě, takže tak. Ozvu se nás za chvilku. Zrovna, když už to chtělo startovat, tak já jsem pomalu usínal. A jak kdyby jsem úplně něco tušil, že se něco stane, ale jak říkám, pořád lepší, než když se to stalo po cestě. Přesně jak jsem říkal, přesouváme se do jiného letadla. Tohle lívujeme, je tam nějaký prostě problém, ale už tam chci být. Jsem zvědavý, jestli tady mají borci nějaký jiný letadlo, nebo jestli budeme muset zpátky do gateu a čekat třeba, až přiletí další, no. Bude to zajímavý, všechno to uvidíte. Let's go. Takže máme po 3/4hodinovém čekání v gateu a vracíme se zpátky do letadla, nevím do jakýho, nevím jestli to stejného, ale doufám, že do jiného, nebo doufám, že to aspoň borci spravili. Druhá šance, tady nastupujeme do toho stejného letadla. Let's go. Jsme na stejném místě, kde jsme stáli předtím a už se fakt těším, až tam budu. Aktuálně jsem 23 hodin na cestě a slítáme. Docela jsem to nečekal, ale jakože táhne to fakt jako slušně to letadlo, tyjo, čekujte to. Jakože ty pláže, čekuj to. Ty kráso. Docela nesmyslný, to jsem nečekal upřímně. Takže konečně, finálně přistáváme. Urá. Vítejte na Reunionu. Konečně. Kdybych to měl brát přímo z bytu, tak jsem 24 hodin na cestě. Šílený. Takže počasí taky 10 z 10. OK, takže už mám za všema kontrolama a teďka už jenom čekám tady na kufr. Doufám, že mi vyjede, jestli ne, tak fakt končím. Jestli by řekl, že je někde v Austrálii, tak si se ještě letí na Prochajdu. Ne, bude tady, já mám pocit, že jsem ho tam dokonce i viděl, když nás nakládali do toho malého letadla. Takže tak a už další záběr bude s Lukou. Let's go. Koho pak to tady máme? Vyšel jsem s kufrem a who is this guy? Luca Serafin from EF. Look at this, that's for women. Yeah, thanks. That's all the map of the Reunion Island. Perfect. I will use it. That's my gift. I will use it. Yeah. OK, perfect. My teďka jdeme k němu domů, já tam asi hodím sprchu, nějak se refreshnu a ukončíme to.
Tenhle týpek je crazy, ale si neskutečná prdel a bude sranda, uvidíte. Tohle je pro jeden z nejdražších mostů na světě a má to 15 kilometrů a jede si. Hodím vám sem fotku, kdy jsem se tady s Lukou viděl naposledy a loučili jsme se v tu dobu v New Yorku. Bylo to někdy 8. srpna. Hodím vám sem tu fotku, abyste se schválně podívali. Je to fakt crazy a pořád tomu nemůžu věřit, že po 2 letech se naše přátelství udrželo a dorazil jsem na Reunion. Já už se vám hlásím konečně z Lukovo baráku. Musím říct, že mají teda barák úplně neskutečný. Ukážu vám svůj pokoj, co mi tady připravili. Sledujte to. Neskutečný. A dneska teda úplně v plánu nic nemáme, protože jsem čekal, že budu dosud unavený z té cesty, takže si dáme jenom asi někde nějaké jídlo. Já se jdu teďka refreshnout a vidíme se u dalšího vlogu odsaď z Reunionu. Myslím si, že to bude nabitý týden. Pokusím se vám to teda určitě natočit víc než z Ameriky, protože tam nám to trošku kolísalo, ale nevadí. Na závěr chci vám všem poděkovat, že jste to dokoukali až sem, za to, že využíváte moje kódy, ať už na Exalted nebo na Jimmymu. Brutálně si to vážím, je to podpora mý tvorby a toho, co dělám. Možná jak slyšíte, tak bych vám chtěl nahrát ještě Luku, jak hraje na klavír, protože hraje úplně neskutečně a je to skvělý. Já jsem se na piano vykašlal asi v 17 letech a dneska toho dost lituju. Tak vám ho jdu aspoň natočit. Let's go!